Tak jako několik dalších modelů, který původně vznikly v té robustní G10 verzi, tak i Manix dostal tu verzi Lite se střenkama z Frna. Jeho hmotnost to snížilo výrazně. A předpokládám, že to nijak výrazně nesnížilo jeho pevnost. Musím se podívat, jestli je vyvložkovaný nebo samonosný. Já bych řekl, že je samonosný, že to je pouze plastová rukojeť. A žádný liners tam nejsou, žádný vložky kovový. To je něco, čeho bych se zrovna nebál, protože tyhle ty lisovaný skelný vlákna, to je tak odolný plast, že se z něho dneska dělají věci, které dřív byly jenom kovový. Myslím, že nějaký zlomení nebo přeražení by bylo velice obtížný a těžký. Neskoušel jsem to, ale taky jsem nikdy neviděl prasklou střenku Frna od Spyderka.